Kde? Já ne. Chceš pomoct? Ne. Kde? Tady. Tady mezi těma prstíkama, jo? Tak cvák. Ještě někde? Tady. Tady taky mezi těma prstíkama, jo? Cvák. Ještě někde? Tady. No, tady taky, jo? Cvák. Tak. Jde, to je krása. Ježíš, ale tam bude asi hodně kostiček, viď? Je, a jak se to otevře? Ještě tam je přes přihnout něco. Ještě to chceš někde otevřít? Někde taky. Tady je pota. No, tam přes. Tam to mám přes přihnout. Tak koukej, hele. Co má? No tohle. Jo. Yeah. Ukaž, co je tam všecko. To bude teďka všude. To jo. No. Což je ideální, když máme dítě, který nejspíš polknout malou částičku. Ježišmarja. Je. Teď máme celý večer co dělat, viď? Co to je? Tam kostičku. No toliko. Co si budeme dělat? Tady je. Jo. Tady je. Tady je. Zatrví. Musíme stavět, jo. Víš? A co musíme stavět? Školitelka. To je 16. Ale to, co je napsané na té krabici. Tak good luck, tak to. Ne, do malého bytu je to ideální. Co do malého bytu? Chcete teďka mít všude věc? Ne, tak to nesmě. My jsme si počítali, že to. Tak už to vydal všechno? Jo. Je. A tam nejsou takový klasický. Je to všechno venku, jo, už. To už je všechno. To a co teď? A je tady a ještě je tam nějaký dárek. To 16 kousků. No, a nechom tam. A já čekal, že tam budou tak asi. Ne, to je 16 těchhle. Kolik 16 kousků? 16. Do prče. 1600. 1600, jo, je to ten napsaný. Já bych to viděl slovy, já jsem bez. Co říká? Hele, Jonášek už bere další zase. Co to je? To je taky pro tebe? Komu to je? Hop, to je pro babičku. Neházej to zpátky a budeme muset dokoupit. Ježíš, neházej tím, Jonášku, neházej tím. Nemůžeš házet dárkama. Nevíme, co je vevnitř. To je pro babičku. Pro druhou. Pro druhou babičku. Není. Dej to mladý babičce. A pro koho je tohle? Luka, co je tohle? Kdo tam je? Babičko, tady máš. Strejda. Ten tu není. To je děda Strejda, to je ten druhý děda, víš? Vemíný. Tady to mě je. Nevhodné dárky budeme měnit. Tak počkej, tady je to napsáno. Tak to tam taky asi necháme. To je pro tu babičku, je to super. Co jsme teď byli, Jonáš. Mě tam chybí akorát ty základní kostky. Ale tohle je taky velký, to je taky pro Strejdu, tady nechám na kraj, tak. Tady, čtu, teta, Strejda. Že to pro něj, nevím. Ale tak mu najděte nějaký jeho, aby tam jde pro něco, přivolej ho. Hele. To je tohle kostičky, nebo je to? To jsou tvoje kostičky, no jasný. Hele, a nemá tam babička nějaký dárek pro tebe? Pro tebe, babička. Má tam? Pink. Jonášek. Hele. Ale to taky nebude mít zajímat asi. Tak to otevře, co to je? Máš dáreček, ukaž, co to je. Co to je?
Váro, babička je docela málo výstižný. Ale nepřeháněj, prosím tě. Na, tady máš... Tam je jasně babička a prababička. Tak to je, myslím, velice jasný. Cerečko, to si pak pustíme, jo? To bude pohádka. Pohádky. Děkujeme, no. Děkujeme Ježíškovi, vy. Jo, dárek, třeba. Babička.